Já jsem slyšel, že hodně z vás chce, abych natočil Ahoj sousede. No, teoreticky bych... Počkej, ještě předtím, než to dopovím, tak mi dej follow na Instagramu. Odkaz bude v popisku videa. Vlastně já bych si mohl zahrát, hej, teoreticky. Tak jdeme na to. Takže přijď s Razmanem u dalšího videa a tentokrát jsem tady ze hry, kterou jsem nikdy nehrál. Je to hra, která se jmenuje Ahoj sousede. Jak už jsem řekl, tak tuhle tu hru jsem v životě nehrál a viděl jsem na ní jenom pár let's playů a nikdy jsem nepochopil, o co v té hře úplně jakože jde. Asi. Takže proto jsem se vám rozhodl, že zpracuju tohleto video, které by mělo být pojmenováno něco ve stylu Ahoj sousede z pohledu nooba. Tak, jak říkám, hele, natáčel jsem to už jednou před chvilkou, protože se nevěděl, jak se beru věci. A nevím to doteď. Halo. Hej. Man. Ale. Mě nejdu brát věci. Jo. Jo. Dobře. Asi vím, jakoby jak. Jo. Dobře. Asi mám tu hru očividně nějakou buglou. Dobře. Hej. Challenge accepted. Jeee, dobrá koupelna, kámo, hele. Dobrá, hele. Máš tady... Jo, nic tady nemáš. Máš tady... Kámo, brácho, já už to vidím, prostě ty takhle jdeš, víš co? Jak pán, jo, taky si jdeš. Otevřeš dveře. A tam krásná koupelna, tady frajer, ty vole, bys se tady koupal, ty... Krása, krása. Já nemůžu... Brát žádné věci, to by si měl brát F-kem. Halo! Jo. Nebo já prostě, já neumím brát ty věci. Halo! Ty co, hráš? Aha. Jo. Dobré, hele. Kámo. Já tam nejdu. Já si tady čupnu. Je tam soused. Tam je soused. Viděli jste ho? Počkej, se vám jestli zavře... Hej, tamhle vidíte, vidíte ho, jak tam chodí? Kámo, to není příjemný, když nevíte, jak ovládat tu hru. Tady prostě není žádný tutoriál, tady není žádný menu, to prostě... Ty piču. Bude, tady ta hra je v alfě, což znamená, že jsou tady nedoladěné věci. Můžeš přestat fučet, za to bolí douší. Kámo, udláme straight rush přímo dovnitř, jo? Pojď, rush B. Nevím, kam mám jít. Čau! Počkej, pryč, jdeme pryč. To nebyl nejlepší nápad, dobrý. Uf, nebezpečí, dobrý, čau. Hej, sousede, počkej. Čau. Kámo. Hele, neházej po mě to lepidlo, jo? Ještě ho budeš potřebovat. Kámo, když vidím ten tvůj barák, kámo... Budeš... Hej, kde, kam nezvolat tohle lepidlo? Si musím jako čupnout, nebo co mám dělat? F. Co děláš? Kámo. Ty jsi mi přišel podívat, jak se koukám na jablko, co? Jo. Já bych se taky přišel podívat, ty vole, kdybych... Tady viděl jakýho kripla, který čumí na jablko a zdejí se ho sebrat, ty vole. Jediný, co má tam umí, je otvírat dveře. Můžeš mi vysvětlit, jak se s tím jako mám někam dostat. I kámo. Co tam tak blbě čumíš? Co tam dělá? I kámo. Co děláš? What the fuck? On po mně kopl lepidlo. Ty vole, co tam dělal? Ty vole, on si tam vrtal koleno. Brácho. Hele, brácho. Tohle to se nedělá, jo. Se sousedí. Já jsem se přišel pro chleba. Kámo, jsem se nikdy nenastěhoval. To je už dětský barák sám o sobě. OK. Sousede. Sousede.
Sousedé. Sousedé. Já jsem docela vandal, když si to tak vezmete, že já prostě chodím a kupu do beden. Prostě, který mi nic neudělali. Ale já do nich kopu. A víte proč? Protože můžu. A tam on tam seděl, no jo. A jo, akční hudba. Jsem doma, kámo. Bedna. Oh! Jasný! Já musím přidržet... Jasný, já musím držet Ečko! Jo, já už to chápu! Pánvička! Ne! Proč si zázuješ? Normálně si vem a bych měl s ní po hlavě. Normálně za ní, přijď! Čau, kámo! Kde seš? Normálně si tady na ně počkáme, na zmrda. Oh, kámo! My se někam dostáváme! My se někam dostáváme. Ne, děsivá hudba. Já nic nevidím. Kámo, tady to by ti nedělo s mozkem, když by tady byl soused. Ne, kámo, já nevylezu. To mě nedonutíš. Hauda se. Kámo. Můžeš se vyčilovat. Já jsem si přišel jenom pro mouku. Kámo. Ty pičo, jsi mi vzal moji pánvičku. Ne. Ne. What the fuck? LOL, kámo. Jo. Racho, to je dosti, někomu jen tak nepovede. Čum, pojď se, udám to aj po druhé. Čum. Hej, počkej. Kámo, já chci být kámoš. Hej, počas nám nedohodil. Ježi, já jsem rozbil okno. Jej, sorry, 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 kámo. Já jsem přišel pro hoštici. Nech mě bejt. Počkej. Pojď sem, pojď sem, sousedé. Sousedé, sousedé. Čau, ty zmrdé. Ha, hodil jsem po tvé pantofly. Vidíš, co si o tom myslím? Pojď sem. Ty zmrdé, ha, trefil jsem tě klo... Hej! Jau! Když mi jde. Počkej, a co když bych tady přidržel ten, na tom telefonu Ečka? Oh! Co děláš? Halo, zauzadé! Halo! Halo, tady Matem! Jsi se s toho domluví na video a na míru. Proč to nemůžu otevřít? Co tam je? Nic. Já se vezmu, zvolím tady tu konvičku, mě se líbí. Růžová konvička je vždycky nejlepší. Jo? Ale kámo! On se vůbec nehejbe čas? Je, to jsem nechtěl. Sorry, sorry konvičko, promiň. Já musím dozadu asi. Tam je soused. Co tam děláš? Co zasazuješ? Lol, jo, a budu se bavit pomalu. OK. Se úplně vysušilo. Jej, to jsem nechtěl. Tak. Kejmo. Můžeš se vyčilovat. Vyčuj si cestíčka až na bříško. Kámo. Co? What the fuck, kámo, když jsem nebyl vůbec na ten pozemku. Ty jsi dobrý chujo. Tu máš tou konvičku po hlavě. Kejmo, hej, abych chtěl být tvůj kamarád. Hej, prosím. Sousedé. Sousedé! Ty divnej buzerante. Čím jsi mě? Hej, man. Jsi slepej. No, jaka chodí pozadu. No, jaka... No, super, wow. A co jako? A co jako? Víte co? Hele, počkej. Hej, kejmo. I o mě. Raštrujde celý house! Ne!
kurva. Já vím, že se nám dá dostat. A co teď? Já tady nejsem. Kámo. Tam je nějaký generátor. Tam chci. What the fuck? On tam má normálně... Extension, tramvaj, vole, To je hodně divný soused. Takže jo, takže tohle to by mohlo být pro tento video všechno. Pokud se vám video líbilo, určitě můžete dát palec nahoru, pokud se vám video nelíbilo, můžete dát palec dolů. Já se nás budu těšit u dalšího videa, takže se mějte a... A sousedé, pozdrav taky, prosím. A čus.